Já jsem pořád na Horňáckých, jsem rád, že jsem vás potkal. My máme 60. výročí Horňáckých, 1957 začali. Řekněte mě, pamatujete si, kdy jste byli tak na prvních Horňáckých a víte, co ještě by mě zajímalo? S čím to máte spojené? Jako, co si z toho pamatujete, co vás tam tehdy zaujalo? Tak, dáma má přednost, pane Čambale. Tak, já jsem byla na prvních Horňáckých, bylo mě 12 roků a to jsme z Hrubé Vrbky, já jsem teda z Hrubé Vrbky, tak jsme zpívali s cimbalistou Kýrem, naučili nás to ujec houí, jako tata chlapců houí a zpívalo nás pět děvčat. Eva Škodáková, či teda byla paní učitelka, i já jsem byla Janásová, potom Kačka Hrešilková, ta už nežije, chudina, Lidka Škodáková, ta už též nežije a poslední byla Kačka Hudečková, ta bývá v Lipově a i Trýskova. A ujec houí nás naučili kostelovou pěsničku. Aha. To jsme tam zpívali takovou, já už si to úplně přesně nepamatuju, ale něco takového, jakože že zavezňa do širého mora a já ti zase za to upletu, co si... Takovou pěsničku, teda, kterou jsem ani včera už si nespomenu, neznala. No a potom jsme ještě chodili s Majíčkem. Majíčkem to jsou tady ty jarní, tyto. Takže to jsme jako 12-leté děvčata, 12-11 jedným bylo, dělali s ujcem hojů. No a co si z toho pamatuju? No ve Vrbce se to všecko chystalo, všecko s cigáněma, s Kubíkama, s Joženou Kubíkem, ten býval vedle nás. Takže to muzikanti chystali, zpěváci chystali, no a to Kužovjané s Vrbčanama zpívali dohromady. Ano. Ty to víš. Jasně. No. Já jsem zpíval aj s Kužovjanama, aj s Veličanama, se všetkýma dohromady. A pane Čamel, vy si pamatuje, kdy vy jste byl tak na první hory? Já jsem byl jako za legruta, protože jsem měl být na vojnu, měl jen 19 roků. Ten rok 57? No to bylo ještě, pódium bylo dolů, u toho potoka, nebylo na vrchu. No a jeli jsme na koňoch a včera já jsem měl za úkol skočit z voza. Prosím? Ano, na koňoch jste jeli. Na koňoch. Já jsem měl za úkol skočit z voza a rozlučit se sevku Minksovu, teda ona byla Supová, ona měla 17 roků, tak jsme se velice obtulali a chlapci jak potvore práskli do koně a malejně ujeli, jenom jsem vyskočil na longo, ještě jsem si neudělal ostudu, že mě neujeli. No a to byly první moje zážitky, zpívali jsme s Bohem dědinečko, moja švarná galárečko. No a vy jste oba dva samozřejmě vynikající zpěváci, už tehdy jste, pane Čamle, třeba vyspíval jako i solo, nebo to došlo postupem? Ne. Postupně až. Ne, já jsem až potom později. Ono, když k tomu povím, tak spěšej se ty sola tak moc nespívají. Ne, a to tě za první ty zpěváci, jak byly Prachare, Okénka, Holí a tak dále, nepustili. Aha. To se nedalo, tam byla prostě taká konkurence. Oni byli prostě, to uměli a uměli si to rec, muzice, budete hrát to a to a tím to vadu. A ještě by mě zajímal divácký zájem, jaký byl? Bylo to jak teďka davy lidí, to bývalo, ne? Už tehdy i ty první ročníky? Bývalo. A tolik ne, jak včera, no tak, ale to tady to okolí, ono když to povíme, však ty to víš, Lipov ještě nebyl tady jako v Horňákoch. To čistě byly tyto dědiny. Ano. Tak Velká byla centrum, ano, Vrbka byla s Kužovem dohromady, Malané měli Kosecké, to bylo zvlášť, jináž tam nebylo nic. A Lhotky, ty dělávali též vždycky, pěkný mývali program, ano. Já jsem ho měla vždycky ráda, že teda jsme se na to dívali. No a Suchov z Dechovku. Ano. A Mijava, hlavně Mijava. A Mijava též. Proto si vzpomínám, že jsem tancoval s těma Mijavkama večer, čardáš s dvěma, došel Dušánek a říkám, Marťo, neseš prechytit, proč ty dvě jsou na tebě moc? Tak on tancoval ještě s jednou a furt. Ty děvčata furt za tunel, že já bych jel s něma. Švagra Okénka došli a říkají, Marťo, já ti dám za tunel, kdo bude zajtra vystupovat? Už nech si v autě. Aj to bylo spíš takové chlapské, že? Ono tak buď děvčata tancovali, sola tam nebývali, ne, žádné, ani málo. Dvojhu asi, ani děvčata dohromady nespívali. Ano. To tak se až potom postupem času všecko jak si dostalo do toho, že aj sola, aj chlapci, už to bylo také určené, ale spěšej, ani se velice nereklo, co se bude, prostě bude sedlácka a každý si tam tu sedlácku začal podle svého. Každý mě, nebo ta skupinka, každá měla svoje sedlácky. Svoje druhy, takže aj ti zpívali také, jak kdyby třeba říkal z Prachare, Kužovjané, ty měli svoje, Vrbčané, ujec hojí, to ještě vedli, že s chlapama Tomešek, Strýc starý, Hrbáč,
Ujec Houlí, no. Lipár, no, můj Lipár. Tačka, no Lipár, můj tačka tam zpíval. A to byli tito starý chlapi, který se postavili a udělali si prostě svoje ano. pásmo. Ano. A ty potom pásmovali do rána. Ano, ano. Do rána. Ano. A bývalo to skutečně, teď občas čuju lidi, že si trošku jako říkají, to je škoda, že už to není tak spontánní a že se nehraje až do rána. Vy samozřejmě už přece jenom asi nevydrželi, vy jste do rána. Já asi jsem to šel jdete... Dneska, včera, nebo kdysi. Ne, dívejte, mě jde o to, jestli myslíte, že ta spontánnost jakoby se mění, nebo že třeba už to není tak, že by se až do... Nebo co se nejvíc podle vás změnilo? Samozřejmě 60 roků je hrozně dlouhá doba. Víte co, no. já vám teda povím. Mi když se skončilo, teda už aj když jsem byla trošku větší, nejíkám toto děcko, tak muzikanti z pódia neodešli. No, ano. No, a všetci, co tam byli, se k ním pridali. Začínali se sedlácké, tam byla gula ľudí. A všel rozsev sedlácku, tak se to ačil do predku. Ano. A toto tancovalo v kusy, třeba 2-3 hodiny. To bylo právě to umění začat tu pěsničku. 2-3 hodiny v kus dostat se, aby si se zpíval sedlácku. 2-3 hodiny a doká ty muzikanti hráli. To bylo 4-5 hodin do rána. Kubíci chodívali opravdu za světu a dom. Za světu. Tak oni ti to Kubíci, ty cigáni, oni neměli jiné povinnosti. Jim to bylo jedno, kdy došli. No. A podívejte, byly to 50. roky, takže samozřejmě těžká doba. Bylo to na těch slavnostech nějak poznat. A ještě ten život těch lidí byl spojený hodně s vírou, i přesto, že to byly ta 50. léta tvrdá, prostě když řada lidí trpěla. Byli katolíci, evangelíci, ale tady v tento folkloru to bylo vždycky dohromady. Nikdo se nejak... Bylo to takové, že ty lidé věc byli k sebě, že? Vůbec se u toho nehádali. A pěsnička, já si myslím, spojila všecky. Ano. Pěsnička a ta hudba, to spojilo všeckých. A byla taková skupina opravdu lidí, kteří se roky scházali a to u těch Kubíků v nedělu odpovědně u našeho tam se zešlo, kdo to měl rád, tak si zpíval, tancoval, kdo se tak se díval a to bylo celé odpovědní v nedělu. Chodíval s tom aj ty? Takže tak to bylo. Lidé žili opravdu z tu pěsičku. Nebylo televize, nebylo žádného takového inšího prenosu, že by někdo to tak jezdíval. Se. Na Strážnické se jezdívalo, to vím, to se vždycky. A i muzikanti jezdívalo se na Mijavské. Tady bývali jeden rok slavnosti z Mijavské. To se střídalo, ano, do začátku. A druhý rok se jezdilo na Mijavské. Já teda si pamatuju první horňácké, že jsme zpívali na Filipově. Tam až u tej jak je tam ten čáp, až u té studenky, tam jsme zpívali. Ano, ono to nějak vycházelo z toho, že jak jsem četl, že se setkávalo na tom Filipově a na to se navázelo nějakým způsobem. No. A ještě teda poslední věc, já si stupnu, tak ještě se vás zeptám, dnešní Horňácko, co se vám na něm líbí a co třeba si říkáte, mohlo by se změnit, i třeba pokud o tu lidovou kulturu, život? Přece jenom ty tradice ne, co si budeme říkat, už víc jsou samozřejmě mnohem víc tady na pódiu, než ve skutečnosti. I když boží tělo ne ve velké ještě pořád se chodí, fašang ještě je, ale přece jenom už asi je to tenší, slabší než v minulosti. Já jsem hodnotila teda úplně ten závěr toho společného vystoupení, protože ta nádhera těch lidí, ta guča lidí na jevišti, a těch mladých lidí, tam nebyli moc starí, tam byli ty tanečníci, zpěváci, ty mladí. A těch krojů, co ještě mezi lidmi je, to je opravdu čest a chvála tému. A mluvíte o roku 2017, o současnosti, o tom včerejším vystoupení, ano, tom konci. Je opravdu čest týmto našim lidem tady z toho kraju Horňácka, že těch krojů vytahli a že jich mají a že ty mladí mají do toho chuť. A je vidět, že tento rok opravdu těch mladých na bylo moc. A bylo to krásné a jak z toho jeviště odcházeli. Já už 72 let roba. Když jsem to viděla, když jsem byla 12 roku, takže to člověk ty kroje viděl. To, jak si žilo furt, tak jsme na tým netentovali. Ale včera, když jsem viděla, jak se pooblékali, nevěsty se dali do hladěňa, teda šatky, všecko, úvodnice. To bylo tak nádherné na podívaní, že jak jsou domácí, tak jsem to hodnotila velice vysoko. Výborně. Krásně. Regoru, ti tam na tom horním pódiu, tam se nedají udělat. Tam se vozem nedá jet. Ano. To byla krása. Dou se dalo jet. My jsme třema vozama jeli. To ano, byla paráda. Minulosti, plné voze. Rozumím. A s těma... Ano, teď už by ten vůz nedojel, ten kopec nevyjel. Ještě si vzpomínám, měl jsem to vykládat aj na větráku, ale jsem na to zapomněl.
V Kostele si vzpomínám, že na jedné straně byly Malané, na druhé straně Kužovené, na třetí byly Vrbčané. A včera ty pávy péra všetci měli podávané na ten granci jako s pavlaždou. To bylo něco nádherného, když taťka začali, a můj otec byli Maraní, začali, bože chválíme ten u Lavdámu, že? Tak včera ty chlapci všetci stali v krojoch, ty legrůti, mě bylo 12 roků a to byl pohled něco nádherného. Od té doby jsem nic takého neviděl. Výborně. Krásně jste vykládali a jsem rád, že jsem vás oslovil. Děkuju moc. Mějte se dobře. Všechno dobré, zdravíčko. Ano, zdraví, mějte se. A už vás nechám zase vykládat. Všechno pokračuje jo. Dál. Děkuju vám moc. Vzpomínáme, jak jsme byli mladí. děkuju vám. A odpočíváme. Ano. Pro nás roky je toho dobře. Tady se velice pěkně sedí, dobře. Tak mějte se pěkně, naschle.